byl malej kluk, když táta odešel. A bys tu zůstal sám jen s mámou. Marně si čekala s pláčem u dveří, pak čas všechno smazal dlaní svou. Tak končí léta her a malých dětských snů. Když po noci slýcháváš tichý mámin pláč. Děkuji vám moc, děkuji vám moc. Tam na konci světa, tak to je duet, který jsme naspívali s paní Květou Fialovou. Je o vzpomínkách. Můžeme. Vzpomínky jsou listí, člověk zapomíná. Zametou se stopy, svíce uhasíná. Když ta slova zmizí, cestou generací, jak poslední vagon, co se v dálce ztrácí, vrace zpátky domů a naslouchej písní. Člověk zapomíná, zametou se stopy, svíce vlasíná. Něžná slova zmizí cestou generací, jak poslední vagón, co se v dálce ztrácí. Tam na konci světa, kam se ptáky podívá, určitě potkáš. Ahoj, miláčci, kluci, holky, já si jdu k tobě pro busu. Paní Květa Fialová. Tady je koulí. Ahoj, miláčci, úplně jste mě dojal, jak se... A co ty mladej tu děláš? To jsou hezký babi, viď? Ano, všichni jsou to hezcí. Všichni. Tak ahoj. Takže, tak co, Miloš, Květušku, dáme se do toho. Ty umíš zpívat. Myslím, že nejsou zoufali a že se potěšili. Já doufám, že ano. Tak budeme povídat si. Ano, třeba. Jsem se narodila 1. září 1929. Kdo je tady tak starý jako já? Ha, všichni jsou mladší. Kdo má víc než 85? Všichni jsou mladší. A víte, co jsou nejlepší léta mého života? Když mi bylo 16, 25, tak to není nic, ale teď je to krásný. Samý mladý. Frajere, je ti 18, vej tamhle. Čumíš? Co stydí? Cože? Že se stydí určitě. A proč by se styděl, kdy to je princ? Zákusí se s náma povídal a ty neřekne nic. A co ti říkal? No i tobě, Květuško, říkal. A co mi říkal, že jsem kráva? Jo. Že se mu líbíš, stále se mu líbíš. Tak co? Tak třeba začneme dětstvím, že? Začneme od začátku. Tak Květuško, jsou Vánoce. Jak jsi trávila Vánoce v dětství? V dětství, já jsem se narodila, jak jsem mu říkala, 1. září 29
na Slovensku, byli jsme Československo u Lučence, tatínek byl ruský regionář a tam dostali takový, ne zadarmo to splácel, takový jako statky a tam hospodařila. Já jsem se tam narodila, moje sestra taky. No a vždycky jsme měli stromeček jako překvapení, my to věděli, že to nosejí později, teda ne hned. Napřed jsme věřili v Ježíška a byl stromeček a my jsme přišli a byli jsme nadšeni a byly tam dárečky a pak už jako to bylo, byl zázrak. Ale ono je to furt, hele, Ježíšek to nosili, byť Pán Bůh nedal to, že jsi viděl až prachy teď tady třeba, víš, tak nemůžeš koupit dárky a za to je to. Za to, že můžeme vydělat a můžeme koupit i dárky a dát je dětem. Ano. A Kytuško, a teď? A ještě, že ti dá nějaká baba a můžeš ty děti vyrobit. Víš, je plno důležitých věcí. No počkej, a teď v současnosti, jak budeš trávit Vánoce? Já mám dceru, ty je 50, přijde ke mně i se svou dceru. Vnučkou. No ty máš vnučku teda. Ona je její dcera, budeš se divit, a moje je to vnučka. No, a přijde i se svým mužem, ještě ji neopustil, je, chlapi jsou kurevníci, opouštěj, ale ji ještě zůstal, takže je to tak. Já teda, můj muž odešel tam k andělíčku. Ale, no, třeba ale se nedá pocit, mluvit s já mám pocit, že jsi kouřila v nějakým filmu. Za peníze jo, když hraju kurvu, dali mi to, tak držím tu cigaretu a to jo. Já mám pocit, teď jsem to znamená chtěl říct, ano, Limádový milé, tam si. No, tam jsem hrála kurvu, tak jsem kouřila. No. Otázka pro diváky. Kdo z vás ví, kdo zpíval místo paní Fialové? Já neumím. Kdo zpíval? Limádový milé? Přemýšlejte chvilku. Ne, ne, Eva Pilarová, ne. Ne. Támhle, ano, tamhle pan to říkal dobře. Iveta Simenová. Vidíš, jak chlapy všecko vědí. Vidíš? On jede po babách, co umějí zpívat. Pituška, ty jsi věřící. No jistě. Já jsem ale si samozřejmě, že ty bys to zvlád bez toho Pána Boha, nebo bez Budhy, nebo bez Dalajlámy, nebo já nevím. No, tak já se přiznám, že postupem času, jak stárnu, tak no. Začínám být věřící a věřící a věřící a mladej a víc si nevěřil. A víc. Jako mladej ne, to, jako dítě a jsem nevěřil. A co jsi věřil jako mladý? Já maminku. Maminku jsem věřil. Ale jo, to jo, a tatínek tě živěl, tak tatínka. No je to tak. Ne, no tak věříme v něco. Jsou i lidi, že věří v Klause, že jo, ale takových blbců není tolik, že jo. Tak měli jsme Štefánika, nebo tak to jo. No, tak co? Tak je to politika, ne? Teď se to vložíme na herectví. Za svůj život si hrála mnoho rolí. Ano. Tak která ti tak nejvíc přirostla k srdci? Ale no tak, když jsem přišla k divadlu, já jsem šla v 16. k divadlu, ano. Hned jsem hrála, pak jsem šla po roku u divadla, kde jsem byla v Českém Těšině na konzervatoř a hned jsem hrála princeznu Pampelišku. Ne, to ti sedí furt. Co? To bys mohla hrát furt. Ano, jenom si to nažlutím. Víš, ta je žlutá, ale je, já už jsem odkvetla, ale furt to drží. Foukni, možná to vypadne. Drží. No, je tu někdo? Šedivka. A jinak tady nejsou žádný. Šediví tady nejsou. No ty máš už méně těch šedivých, ale hezký je to. Podležně něco máš na hlavě. Princi. A v poslední době nejkrásnější tvé role? Ale no tak Harold a Maud hraju Maud. A tak nebo chodím na takovýhle besídky s takovýma fajn lidma. A s tebou s jedním čertem. A asi před hodinou ti volala Naďa Konvalinková. Jdeme asi na besídku. My máte jsme kamarádky. No. A ono vykládá o tom, jak nežere, aby zhubla, nezhubne. Ale ona je miláček a jí mám strašně ráda. No, tak. I diváci říkají, že jí mají strašně ráda. Co? Naďku Konvalinkovou, že jí milují. Ona je tak milovaná. Teď ona, no tak chodíme na besídky, povídáme si, hrajeme divadlo spolu, ona taky má svoje představení,
Tak jako je v Kaiser je fajn, ale jako furt na doma to není. Ale ne, je fajn kluk, chytrý, dobrý herec, ale jako vždycky ten manžel není úplně, že jo, takhle. No, že jo. A ty jsi dobrý na doma? Občas uklidím. No vidíte, aha, ne na furt. No tak já si myslím, že to uklizení zase, to si do hrobu nevezmu. Jako, že dáš prachy? No, člověk má uklidit, že jo, ale zase nemusí být pečlivý tolik moc. To spíš u těch chlapů tak není, si myslím, že jo. A. Mám pravdu. Tak co čerte dál? No, tak to jsme říkali dítě, říkali jsme, co teď, a teď by mě zajímalo, co v příštím životě, protože já vím, že ty věříš na příští no to, život. Ale věří tak... to, on, jak bych nevěřila v něco, co existuje. Ano. No. Ano. Tak čím by si chtěla být v příštím životě? A zase mě tohle baví, abych takhle mohla chodit lidi, nebo bych byla v nějaký zařízení, že bych mohla takhle pomáhat, nebo já nevím, nebo bych se starala o zaběhlý pejsky. Víš, to seš tedy, můžeš být zaběhlý někdo. Jako Marta Kubišová. No třeba. Prostě něco, aby mělo smysl, no. Nebo být pekařem. Aby měli lidi chleba, aby měli co jíst, víš? Ano, ano. No, nebo tak. A to mi připomíná ten, toho Bercha, že ten císařův pekař. No, to bylo krásné. No a ještě potřebujeme teď, až nás půjdou miliony všichni proti větru. No, no, každý dáme ten svůj metr, dáme metr k metru. No, taky už by to potřebovala naše strana vláda trochu. No nic. A současná vláda ti... Cože? Jseš pro? Jak to teď momentálně v současné době? No tak někdo to dělat musí. Já si pamatuju, když byl i Tiso, už jsem ti to říkala. Slovenský štát byl. No ale tak jsou tam. A to není jejich vina, poněž ty lidi, jako seš ty, je volej. Byl jsi úlep, já nechodím volit. Já jsem taky, nebo Vaška Havla jsem byla volej, když byl tvůj kamarád. Ale... A tohle já ani nevím, kdo je. Zátopek to už není. To jsme říkali, že ne. Zemjak, hej. Švábka, po slovensky sa povie. To už jsem hovorila. Švábka, však sa volá prezident. Po slovensky zemjak sa povie Švábka. A teraz máme Švábku. Víš to? Princezno? Jakýho máme prezidenta? Jak se jmenuje? Švábka. A je to. No. No, to je slovenský pobedané. A Slováci mají Tisu, ne? Už ne. Nemají. Fica? Já nevím. Kdo mají Slováci? Já nevím. Štefánika? Měli. Dobře, tak. Tak co mi já si myslím, že teď bychom taky měli dát prostor divákům. No právě, já se na něj těším právě. Kdyby se chtěl někdo něco zeptat. No, ptejte se. Můžete si klidně kluci, ptát. Holky. Nebojte se, tamhle už to začíná. Perfektní. Tak. Jestli jsi Kruško byla v lázních a kterých? Jo, v životě svým, no, tak jsem dělala takhle besídky v Luhačovicích třeba. No ale tak jako na léčení po bypassu jsem byla jako taky v lázních, ale takže bych jezdila do lázní, tak jenom na takové besídky, jako že bych si vyjela, že budu v lázních, no. Tak, nebo s Naděkou jsme jeli si povídat, víš, tak s lidičkama. Já jsem taky jezdil třeba s Jirkou Krytinářem po lázních, dělali jsme co? Vystoupení. S Jirkou Krytinářem, no. S Krytinářem? Ano, s malým Krytinářem. Jo, to je tenhle. No. On je milý, já jsem taky s ním byla. A na besíce. Krytinář je milý. Dělali jste spolu pořád. Taky, povídali jsme si. A co je na tom špatně? Ale on, no, Aťka Janoušková je také malá. A s tou jsem taky dělala besídky. Ano, U, I, U, A. Ano, takže taky víš, no. Vím, znám tu písničku, zpívala myslím s Josefem Zímou. Taky, no. Ale ten není takhle. Ne. Ten je větší. No, Pepíček, byla jsem s ním v divadle, hrála jsem s ním. I ve filmu, víš, milej. V jakém filmu jste spolu dělali? Princezna se za to uvězla na čele. Aha, a to je, on tam nebyl. Taky, no. Tam byl Pepíček Zíma, ne? No tak že vidíš, jo? No. A ne, Pyšný. No tak dobře, no to je jedno v jaký, jestli měla hvězdu, nebo tohle, to máš jedno. No.
Mohla bych teď hrát perníkovou chaloupku, víš, tu čarodějnici. Jo, já bych dělal Jeníčka. Já bych tě upekl, jestli bys byl dobrý na chuť. Ne, máme. Pardon? Když dělám někdy herec, sport. Kedyško, jestli jsi dělal nějaký sport. No. Nerdí týmovej, viď? Ani ne, jsem tak... Zátopek nejsem. Ale chodím rychle, tak na nákup, nebo tak. Víš, pro mlíku, když si běžím do kafe, abych měla. Ale ne, takhle jako takovej, ne. Nikdy jsi třeba nechodila do fitness? Ne. Ne? Ne. Ani už nechceš chodit. Ale ne, no tak... No doma, takhle když tak se protáhnu, to jo. A doma, ale ne. Tak jako se vohnu, narovnám, vohnu, dřepnu, vstanu, ruce, nebudu ti to předvát. No já vím, že ty miluješ týmový sport. Nikdy jsem na tom nebyla. Když cvičejí lidi nebo kopou do toho míče, to jsi myslel? Ano. Nebyla jsem na fotbale nikdy. Jako pasivní divák jedině. Nebyla, nikdy mě to nenapadlo. Televizi třeba. To by mě utíkám před tím. Chápeš, jeden míč? A proč kolik těch bolů do toho kope? Kolik je těch bolů, co kopou? Řekni. A proč to nemáš ráda? Ale mě to je jedno, důvod. Jestli kopnou nebo ne. Důvod? No nemám, nebaví mě to, no. Mě nebaví plno věcí, co baví jiný lidi. Například? Sex, týmovej sport a politiku. Tyhle tři věci nemám ráda. No, to je všecko otrava. No, je to jednoduchý. No tak... Co, ty tebe mají všecky tři? Ne, já tím přemýšlím. Sex, týmový sport to docela dokážu pochopit. I tu politiku to je úplně jasný, ale ten sex, ten patří k životu, ne přece? Nebo ne? Pak to je tragédie. Hele, tady je kočička. Tady. Můžu se zeptat, paní Fialová, mně se strašně líbil ten cyklus, jak jste natáčeli významné hory v České republice, jak jste putovali nahoře Kozákov, jak jste byla. No, jsme chodili, no. Je pravda. Povězte mi něco o tom natáčení. Miláčku, bylo to milý, že jo, pan režisér a všechno, kolektiv byl báječný, jenomže jsme tam vždycky nás... Na to místo, kudy jsme nešli, jsme až z Prahy pěšky na Beskyd, to ne. Tam nás dovedli a pak jsme šli. A musíte si vzít boty, takový, aby neklouzali, byli dost teplí, anebo ne moc teplí, když je horko. Inteligence musí zvítězit, no. No, on je milý a povídali jsme si o těch horách a tak jsme si vždycky řekli, tak jsme se museli vzdělat, co tam zrovna je důležitý. No a pak jsme to říkali. A jak dlouho to natáčení trvalo? Měsíc, dva? Ale no za týden jste byli hotoví? Třeba jsme vyjeli, když jsme všichni volno s panem režisérem, no tak jsme tam vždycky jeli a když to bylo třeba 2-3 dny, jsme tam někde spali, aby jsme se domluvili na čase. A, no tak to bylo milý, no. Věřím. No, musíš se oblíct na to, šrádlo sebou, aby se měl hlad. Sobě taky musíš dát i sobě. Tak, to je v pořádku. Hladovej herec je špatný herec. Víš? Ano. Nemáš hlad? Ne, nemám hlad. Já měl, že nejsi až tak dlouho. Já neradě zpívám z hladu. Tak. Tak, otázka? Tady. Ale pán má otázku. Když jste tam byla paní na té Kozákově, co tam se těží? Co tam těží na Kozákově? Kozy. České granáty. Ano, já vím. A to jsou krásný. A to je naše jako české granáty, jako to je kvalita úžasná. Tady brilianty nemáme. Ale v nějakým... Ne, perly taky nejsou, ty se jenom v moři. My nemáme moře, byť? Ne, bohužel. Ne. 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 A co ještě těžíme? Ještě chce frajer tamhle něco. Ano, povídejte. Já jsem hrál s Voskovčem a Karichem, on předpovídal písně, které v 21. století by se uplatili.
No ne, já jsem je jenom viděla, tenkrát to už jsem byla tak jako existující, že jsem mohla jít do divadla, ale pak už pak odešli a pak jsem s panem Horníčkem, že ho hrála v jeho divadle, kde se hrály tyhle hry, no s Voskovcem a Berichem ne. Tak pana Bericha samozřejmě jsem znala, ale jinak to už jako pak byla jiná doba, no. Ale zaplať pánbu, že to bylo. A lidi chodili do divadla, zpívali se ty písničky. Ano. A vždycky vstávali, zpívali taky a tak. A ty no. Jsi si taky zaspívala? Miláčku, já neumím zpívat jako ty, tebe dal pánbu tohle, že umíš zpívat. Tak já jsem jako otvírám hubu nebo tak tišeji, abych to nekazila, víš. Já nejsem geniální jako ty. No, Limonády Miloje si zpívala nebo otvírala na plebě. Ne, to paní Silanová, miláčku. To nebylo poznat, že by to bylo. No, musel jsem se naučit. Přesně. Teď taky nemluvím, mluví to za mě někdo jiný, otvírám jenom hubu, no. No, duše mluví za člověka, víš? A protože náš prezident nemá duši, tak jenom otvírá hubu a desu. No, tak je to. Není tu starost, abych neubližovala. Ano, princi. Jak dlouho tady budete a jestli máte plány v našem kraji a jak se vám tu líbí? Tady je krásně, jsou to ty hory, lesy, báječný lidi, to vidím. Jak dlouho, zítra jedem, viď? Jedeme dnes večer, jo, dnes. Ale včera jsme tu už byli. Ano, a kde jsme byli? Petřvald, a předtím jsme byli? Příbor. Ano, a tam byly lidičky, taky krásný, milý. Ano. A taky jsme si povídali. Dnes jsme tři vystoupení. Ano. Najeli jsme se, napili a vodili jsme. Ano. A taky nás nezabili. A byli tak hezky, jako vy. Který věk je nejlepší? Který věk je pro tebe nejlepší? Který věk ti nejvíc? Každej. A vůbec mi nepřijde, že je to moc. 85 je začátek života. Člověk už něco ví, nebo tak. V 16 je člověk takový zvykřený, že neví, co by, jak by, že jo. A už to... může cokoliv říct? Co? Teď už můžu říct. Když jste si všimli. Ano, může říct pravdu. Ne, baví mě, to mě nepřijde. Jak Norio říká, že už mi je tolik. A ne, že bych byla až tak zdravá, všecko mě bolí. Bypass jsem měla, operaci mám srdce. Všecko víš, ano, že ano. To už patří k tomu stáří, že všechny choroby máš. No, Vituško, a jak jsi se včera vyspala? Tady v tom hotelu, co jsme byli. Dobře. Dobře. A pomodlila jsi se předtím? Já vím, ano. Že ty máš tu svoji modlitbičku. Myslíš, že by si divákům ji mohla předvíst? Ať se stanu v každé době, nyní a navždy. Ochráncem těch bez ochrany. Vůdcem pro ty, co ztratili cestu. Lodí pro ty, kteří plují přes oceány. Mostem pro ty, kteří přecházejí řeky. Ukrytem pro ty, co jsou v nebezpečí. Svítilnou pro ty, co nemají světlo. Útočištěm pro ty, co nemají kde hlavu složit. A sluhou pro všechny potřebné. Prostě si musíme pomáhat. A proto nás je tolik, aby jsme si pomáhali jeden druhýmu. A to vy tady děláte a proto vám za to děkuju. Tak, to jenom politici každým zase. Jaké je tvoje oblíbené jídlo a pití? Tak vodu mám ráda, taky z vodovodu piju vodu, anebo když něco takhle, tak si dám ráda střik vinej a tam takhle vínečka dolejt vodou. No. Pivo jsem ještě nepila, co žiju, a protože je zdravý, dobrý, anebo když se něco slaví, skleničku šampaňskýho, no. Ale jednu ne sto. A jídlo, se paní ptala? A jo, jídlo. Já mám ráda zeleniny hodně a tak, víš. Co jsme dneska tady nám dali, to bylo dobrý. Zeleninový rajčátka. Ano, měla jsi síry a zelenina okolo, ano. Mnoha. No. A včera jsi mi nechtěla řízečky užíst, když jsi nechala na dnešek. A kde jsou? No, jsme je schovali. Do lednice nebo co, kde jsou?
Nevím. Neboj se, my tě dáme. Ne, teď já to až půjdeme zpátky, tak si je dáš. Nepotřebuji. Já mám ráda tu zeleninku a takhle. Ale my stavíme po 10 minutách a jdeme se pěkně najít s Květuškou. Takhle po 10. A teď chodíme čůrat. Houštičku. Cestou. Že jo, houštičku se salámen. Co to bylo ještě potom? Zákusek, bagetka. Krosantek na benzince. Cože? Krosantek. Jo, krosant, no jo. To jsem všechno sežrala. No. To nevím. Ale chutnalo ti. Chutnalo ti. Ale jo. Chutnalo ti. Ale nepamatuji si to. Ale taky každý mu nabídla samozřejmě. Jo, palačinky ještě tam máme vzadu. Jo, ano, ty jsi nesežral? Ne. Tak si teď zopra. A to bylo, asi jste měli, to jsme ukradli, vám nám dali. Vy jste měli palačinky dneska? Měli, a večka začne. No tak. To, začne říkat, že měli palačinky. No právě ty jim zbyli, proto nám je dali. Tak si je teď dáme, už jsem už na mě zapomněla. Až už se těší. No potom, no určitě. No. Dámy a pánové, otázka? Muští herečtí partneři, na koho tak nejvíce vzpomínáte? No tak jsem říkala, že hraju s Petrem Nárožním a ale za svůj život, bože, hraje divadlo od těch 15-16, pak jsem byla na ty konzervatoři a tak. Ano. Ale tak vždycky, tak s Volem většinou nehraju. A herci jsou fajný, já nevím, jak bych hrála i s tebou. Divadle u hasičů s Petrem Nárožním, že jo? No. To vím. Danu Medřickou si taky hrála. Taky jsem hrála. Já vím ve filmu, že s Vladimírem Menčíkem. No vidíš, s tím i na jevišti. A to je můj spolužák z Brna. Zabrhám. No. Cože tady říká paní? S Abrahamem taky hrála. S Abrahamem, no. No taky, ano, to jsme hráli party, no. Ano. To znamená, že Marvan, že jo? Jaroslav Marvan tam taky byl, no. František Filipovský. Taky jsem s ním hrál. Mě vždycky hrozně moc zajímalo Adina Mandlová, jestli jste se setkali na jevišti. A tak nějak, na jevišti jsme, na jevišti nebo ne. Jsme, ne, ne, to jsme, ne. Ale tak nějak při nějaký setkání bylo, tak byla večírek. S podivem o něčem, o něco starší než já, ale tak někde bylo nějaký setkání s hercema, takže tam jako byla, no tak to víš, pro mě byla taková hvězda, tak jako jsem byla taková upozaděná, no. No. Marie Rosluková. To se mnou byla v divadle. Marinka hrála ještě v 90. Byla nádherná, úžasná. Ona byla velice věřící, chodila do toho kostelíčka a taková milovaná byla. No. Na koho ještě můžeme to zaspomínat? Berich. To jste říkali? No, pan Berich. Bronislava Poloček. Znáváste? Kdo? Bronislava Poloček. Jo, Bronislav Poloček, jestli si znala. Ale jo, tak jsme to jako... To je můj spolužák. Je spolužák. Jo! Vy jste mladý, kluci, holky. To je hezký. No, tak taky, no tak. Jo, tak jsem se spomněl na pana Vidru. No tak že? S Vašikem Vidrou jsem v divadle, že jo. Tak ten je bezvadnej. Já samozřejmě, Vašík. A co paní Jiřina Irásková? No, to je na Vinohradech, taky jsme spolu hráli a tak, no. Tak herci se znají, víš, máme takový ty předvánoční setkávačky nebo při nějaký práci, že se sejdeme, víš. Ano, otázka? Já se ještě zeptám, mě by zajímala nějaká prekérka z natáčení, ale fakt něco, roztržená vlečka, upadnutí do kaluže, bylo něco takového? No, tak jo. Nepadáš do kaluže. Co? Jestli padáš do kaluže. Do kaluže? Tak do strany jsem nikdy nevstoupila, takže jsem do kaluže nepadla. Nevím, no tak jistě jsem někdy člověk zakopne tak různě, ale nějakou tragédii si nepamatuju, víš? Pak se zvedne a jde dál? No, nevím, nějakou takovou... Příhodu. Úplně, víš, takovou jako tragickou, yes. Naštěstí, ale možná dneska spadnou na hubočku. Já vím, že tragédie, pro tebe slovo tragédie není, že to já vím, že neexistuje. No, protože všecko musíme přijmout s láskou. Já jsem věřící a každá přezdržka nás posune daleko dál. A nemáme nadávat na nic, musíme jim věřit. Ano. Víš? Ano. No?
jestli se trošku umíš rozčílit a co tě rozčílí nejvíc? Mě nerozčíluje nic. Já jsem v pohodě. No. No a když nemám co jíst, tak je že dobrý, když člověk hladuje. Když je vám zima, tak jste kreten, že jste se dobře neoblí. A když je někdo protivnej, řeknete, no vidíš hovado, proč se s ním stýkáš. A vždycky je to vaše vina, no. Co, miláčku? Jestli kromě toho proroka od Gibrana máte nějakou jinou oblíbenou knížku ještě? Ale ne, já strašně ráda čtu. Všechny. Mám všecko, no tak... Tak jsem četla kdysi Červenou knihovnu, možná jako mladá, jak se někdo zamiluje do nějakého vola, no to bývá. To bývá v té Červené knihovně, by? Ano. No, znáš ze života, že to do tebe nějaká zamilovala, dobře. Tak dámy a pánové, já si myslím, že pomalinku si večíme k závěru. Tak kdo z vás chce ještě se něco zeptat? Tak se ještě ptejte. Tak nejlepší tvoje kamarádka z herců. Ale no tak já tak mám lidi ráda, ale s tou Naděnkou, že spolu hrajeme a takhle, že se vidíme, no tak. Ale plné tolik báječných lidí. Určitě víc báječných lidí než špatných. Já se s politikama nestýkám, jenom s Vaškem Háblem, no. To je všecko. Děkuji vám, paní Květa Fialová. Ano, děkuji tobě a vám, kluci, holky, ahoj. Mějte se krásně, ahoj. Pozor, ještě pusinka tady bude. Do srdce políbat, kde může. Samozřejmě, doběhni tady fotku, kde tady je možný.